Yo, tady Diesel J, který vás zdraví a chce vás pozvat. 18.10. klub Millennium Tábor, největší český mejdan. To největší peklo vás čeká 18.10. v klubu Millennium, kde vystoupí Kontrafakt, El Nino, Názov stavby, Drvivá menšina, Čistý chov, featuring Luza a další. Takže všichni navštívte 18.10. The Green Shop Hip Hop volume 6.